Maki a vítám tu zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme po extrémní dlouhé Fashion Famous a mají tam i dokonce vánoční hudbu. Ne, že ne, mám teda vyplovat kvůli tomu, abych neměla copyright. Ale je fajn dobrá, taková hodně dobitá, je to taky příjemný, nebo bylo to příjemný to slyšet. Dlouho se nám to načítalo v celku, nebo mě aspoň jakože barvy, že to obecně i tyhle ty ikonky vedle nás a tak. Dlouho se mi to načítalo, takže je možný, že prostě to stále má ty svoje chyby, ale chápu, asi už to nikdy nebude tak dokonalé, jako my si pamatujeme. Ale doufám, že se vám to bude líbit, budete to mít rozhodně v popisku videa, pokud jste to nehráli, pokud jste to fakt jako nehráli, což se stát může, tak si to zahrajte, protože je to fajn. Jde o to, že musíme udělat nejhezčí outfit podle nějaké tematiky. Tepenový! Oh! Oh, můj bože, no tak tady budeme chvilku, počkej. Prosím tě, máme téma senior prom, to znamená jako, že prostě musíš jít jakoby na maturák, jo? Jo, já to chápu. A tohle je prosím to... Dvě patra. Jasný, to je za Roboxy, tak to řešit nebudu. Jak se to můžu vylítnout tady vpravo, okej. Okay. To řešit nebudem, koukneme hned tady první, kdo je na vlasy, já chci být třeba hezká růžová, že jo? Chceš být růžová. Hezká růžová? No ne, tak budu mít prostě růžový vlasy. Máte tady obličeje, musíte všechno na sebe prostě kompletně. A uděláme dívku dnešní doby. Dobře, takže krátké to vlasy. Tak to je humus. Ne, počkej, jak se dává pryč, jo, obličej vlastně můžu dát jak... Ukáž dívku dnešní doby. Ježiš, no tak to je hnus. Ne, tohle vendo, prosím. Ukáž. Tohle. Ježiš, ne, prosím, ne, to je Kentus. Ne, to fakt dávat nebudu, ale kvůli, že to tady je taky. Ježiš, no tak tohle ještě větší hnus, já nevím. Já mám ráda... Já nevím, mi se nelíbí. Co máš ráda, Maki? Jo, tohle je takový decentní, jo, ráda decentní líčení a hlavně neumělý držky. No nevadí, jdem se podívat na nějaký šatičky nebo tak. Vypadá to, že jako šaty tady budou po většinu času asi dost stejný, co jsme měli tehdy, ale... Je, tak tyhle ty šaty jsou moc hezký, ale řekla bych, že to bude za Robuxy, doprčit můžeš si je vzdát, nebo... Ale ještě ten sporek musíme vyřešit to pod tím, protože, o můj bože, tak to je jako fakt, o můj bože, jo. Mám modrý krásný šaty. Dobře. To by se nečekal takovouhle reakci, takhle Maki. To je hezký. Ale, no, to jsou fakt dobrý, ale dobře, nebudeme. Budeme mít tohleto, já nevím, holky, jakou barvu byste si vzali, jako růžový, světlonce, růžový, budeme mít růžovoučky, šatičky, jako chtěla bych spíš něco růžového i jako do toho spodku, ať to nevypadá tak jako divně. Hlavně musíš jít ten vršek jo, nějak doladit. Dobrý, už jsem doladila i ten vršek, fakt jako moc hezky, tenhle ten vypadá, ne, to je divný. Tohle vypadá fakt moc hezky, boty si myslím, že dát nemůžu, ale člověk nikdy neví, takže že bych si dala, prosím, můžu si je dát. Jo! Teda trošku svítěj, hodně svítěj. Ale to je jedno, jsou fakt jako, i když tady jsou decentní, jak chci těhle. Jo, ideál, dobrý, jdeme to dál. Teďka chodím fakt divně, nepřijde vám, že chodím fakt divně. Tohle je nějaká nová stage, jakoby tohleto, jo, to je jako, by má být jako Adidas. Já nevím, jo? Asi mají spolupráci s Adidasem, no. Je to možný, na to koukat nebudeme. Co dál, co bychom si vzali dál? Uši asi ne, klobouček asi taky ne, korunku. Hodně často dívky mají na maturitním plese korunky, tak ještě nějakou teda musíme říct, To je pravda, no, maj. Že jo, jako u nás taky měli holky korunky, ne, že ne, občas to vypadá jako fakt moc hezky a občas taky jako ne, jo, ale ještě najít někde tu korunku. Já jsem si spíš vždycky říkal, že dojzu, proč jí sakra máš, díky, na to vůbec nevypadáš. Jako princezny. No já vím, ale oni nejsou. Já jsem ji taky neměla, co si tak vzpomínám, ale vůbec nevím, jako kde bych ji jako našla. Sakra, týpka tady má křídla, určitě by si zbrala, vole, křídla, určitě. Kabelčičky taky nenosíte, že jo, jako maximálně nějaký partikly, jestli si tyhle ty můžu vzít. Nemůžu, no, tak na to kašlu. Máš 26 sekund, Maki, dělej. Jo, to nevadí, to já takhle to chodím v pohodě. Já jako všechno mám vyřešený krom korunky, ale tu jsem nenašla. Já musím nějaký ksichtík ještě si udělat, no vůbec jako na to Venda, pravda, na to většinou Venda zapomíná. Dobrý, korunku nemám, tak nevadí. Je tady vůbec nějaká korunka, jako fakt jsem ji nenašla. Ale já myslím, že tady nějaká je, jako. Prostě nejsou jí uši. Uši, vole, rohy a... Já to nestihnu.
Jako, myslím si, že z těch všech, co tady jako jsme, tak vypadám jako velice dobře. Většina dívek mají křídla, což nechápu proč. Taky nechápu. Nicméně chci říct, čuž na to, je to senior prom, takže jako v podstatě maturák a jsme ve škole a chodíme po lavicích. To je taky pravda. Tematické. Jako dalo by se říct, že rozhodně ano. Tak jo, typka s křídlama. Jedničku dávám, protože se mi to nelíbí, je to hrozný vůbec. Na maturák vůbec. Maturák musí být krásné šaty. Nejlépe většina si bere narucený i nanucený, nemusí být, ale musí to být hlavně šaty. Nebo, chápeme se, společenský oblečení, no tak koukám tohle taky spoustu se lidí i odpojilo, což trošku nechápu, koukám, ano, že... Ano, jsme tady jenom v 5 lidech, což my si můžeme užívat, i když jako je malá pravděpodobnost, že bychom zvítězili, protože většinou se nám to vymstí, když jsme jako jiný než ostatní, ale my si za tím s Vendou stojíme. Většinou to dopadá tak, že my to dáme jako fakt do toho tématu fakt jako hrozně hezký a přesně ty, kteří tam hrajou spolu, tak si jim dávají nejvíc pětek a čus a to stačí, jo, a prostě vždycky prohrajem, nevím. Teďko se dokonce odpojil další, takže už jsme tady jen ve 4. Makým o to možná dopadne, takže budeme si dělat outfity jenom sami pro sebe, prosím, jo. Tohle je ale pěkný. Dávám 2, splnila, tak dobře, 2, dala bych 3, ale ty křídla. Křídla, proč tam jsou ty křídla, sakra, kdo by si sakra tam bral baděj, no. Křídla. Nevím. Vendo, já jsem to nestihnul, já jsem byl úplně mimo, ale aspoň něco. Taková jako Mařenka, ale můžu ti dát, jako já ti dám 4 nebo 5, s čím budeš spokojnější? 5, samozřejmě. Je mi to jasný, ale musí se nechat, že to splnil, sice je takový jako naducenej, ale v pohodě, já jsem taky jako, ne naducená, ale jsem velice vysoká, jsem taková ta, co bych Ježíš, chtěla vyhrát, tak... Promiň, mě vadí to, jak chodíš. To jsou skrz ty boty, to je skrz ty boty. Pardon. Takže ty jsi mi dal jako 4, jo? Ne. Máš štěstí, to, za to mohly ty boty, jo, to jsme si všimli, jak jsme si navlíkli krásné střevíčky, tak už to šlo, jako, že jsem třetí. Ale jsem tam. Dobře, já jsem spokojený. Já jsem trošku zklamená, ale to vůbec nevadí. Jíž možná trošku. Oni taktizovali, oni ti dali 2 a 1. Pěkně trapný jako. A proč jsme tady jenom ve 3? Co to jako je? Podle mě se nám to ani nezapne. Tak já nevím, asi poměrný server, nějak to nevidím. A chvilku počkáme a uvidíme, co se s tím teda stane. Přímě čekám, když se jí ta další týpka odpojí a my tam budeme s Vendou jenom sami. Jo, no, stranu, já... Vendo by to trošku vadí, mě upřímně ne, protože stejně jako myslím si, že s Vendou to je asi jako nejvíc důležitý, proč to vlastně Ježiš. To tvoříme, máme mít jako hashtag selfie, prosím, jak to jako máme udělat? Jestli tam bude ještě do ruky jako telefon, klidně, ale jak jinak to udělat? Podle mě tam mobil nebude. Víš, co je divný, já už se můžu hejbat, i když jako to ještě nezačalo, to bylo divný. Důležitý je opět obličej, teďka bychom dali teda něco fakt jako hezkýho, ježiši, hnědý oči, abychom to... Jo, Maki, to vypadá. Maki, jsme tady jenom spolu! Tak, ale to zase úplně vidím, že já něco udělám a Vendovi se to líbit nebude, to tak většinou bejvá, že jo? Jo, a já ti dám o 1 míň a čus. No, jestli mi dáš o 1 míň, tyma, tak si mě jako nepřejo. Melissa and Joey se připojil. No už to nestíhá. Dobrý, nějak jakože, myslím si, že... Když to jsou outfity teda, jako já nevím, no. Jako taky nevím. Možná se ale připojí, možná tam budem ve... Ne, on se odpojil. WTF, tak jako proč se připojoval? Jdem se taky podívat. Si myslím, že se chtěl připojit, že hrajem petku, myslím. Vigo, co byste si ještě vzali na sebe? Vážně tady je, můžeš mít jako umělý jazyk, no tak to je fakt jasný, Vigo. Dobře, hele, když už jsme teda u toho, tak já půjdu asi kluka, jo, aspoň budu nějaký pořádný boj, no, boj. Co to je? Jo, kdyby mi to sedělo na ty oči, tak bych si to jako asi nechala, což mi nesedí. Křídla si tady rozhodně vogo dávat nebudu, ani uši umělý, nebo cokoliv jinýho. Voha, co to je? Čumte na to? Nedokážu ti vůbec říct, jo, já nevím, co jsem na sebe dát. Jako já bych si ještě přesala třeba mikinku, že bych si dala, nebo něco takového. Ale dobře, co z toho máte jako vybírat, když to vypadá všechno děsně. Jo. Hele, jako mám na sobě celkem fajn věci, koukám, já si vezmu už na ještě i botky. Já si tady chci jako něco, až teď, jo, dobrý, tak takhle to nechám. Budíš sice, mám takový hodně holý nohy a nemám boty.
proč sakra jako nemám boty. To ti neřeknu. No nic, tak ještě skočíme pro boty, ještě vezmem nějakou kabelčičku, že jo? Sice s tím asi selfie teda jako neudělám, ale to vůbec nevadí. Hele, budeme říkat, pokud tohle můžu vzít do ruky, Vendo, tak budeme říkat, že to je telefon. Je kryt na mobil. Yeah. Jo. Že to je kryt na mobil, protože já nevím, jak to jinak jako vytvořit. Jako chápeme se. To, ale občas si říkám, že jako cool, když najdete nějaký kryt na mobil, který je fakt jako strašně zajímavý. Já se možná kouknu k Vendovi na boty. Jo, víš, co mě tak napadlo. Mě napadlo, že nebyl tady náhodou dostupnej třeba speed, jakože jsme mohli shiftovat, shiftem jako sprintovat, nebylo to tady dostupný. Ježiš, tak to vůbec nevím. Protože já mám takový dojem, že to tady bylo a že jsem si to tehdy kupoval, jo. A já už to zase jako nemám, což znamená, že mě teda pěkně skemnuli teda. A nebo si to platí s něčím jiným, to nevím. Já si myslím, že to bylo, ale to je jedno, ale no, co je už. Pravda, že možná jako běhaly ty postavy rychlejš. No právě, no. Ale nevím, je to takový prostě divný, že prostě chodíme strašně pomalu. Jako je to divný. Hele, já jsem asi připravená, Vendo. Zase nekomentuj moji chůzi, za to já nemůžu, je to skrz boty. Ale myslím si, že jsem jako připravená na udělat si krásný selfie a jít na večírek večer. Jako hodit fotku z toho a pak jít na večírek, jo. Jestli mi řekneš, že to je zase divný, vole, tak nevím, tohle bych si klidně vzala i v reálu, teda kdybych byla možná mladší a někam chodila, což nejsem ani jedno a nikam nechodím. Takže Vendo, pokud to zatíš, tak ti jednu plesknu. Já to zatím určitě tak či tak, jo, v pohodě. No. Na jednu stranu si říkám, že jestli má vůbec smysl si dávat další hru. Jo, asi ne, no. Jako myslím si, že asi dvě by stačily, navíc jsme tady, sice už jsme tady ve třech, ale i to není jako moc a myslím si, že jsme zatím s Vendou dali fakt dobrý outfit. Já jsem si udělal spíš jako outfit, jakože jsem K-pop týpek takový, jo. Ježiš, no tak to jsem zvědavá, jako Venda tohle to jako představí. Dobrý. No, uvidíš, jako ten obličej se mi moc nelíbí, ale jako lepší obličej k tomu jako fakt nebyl. A proč jsi namakanej jako prase? To není o tom, že jsem namakanej, to dělá ta mikina. Já jsem pod tím úplně totálně normální, ale to ta mikina prostě udělala. Takže, bohužel. Vypadá, že je to strašně nabouchanej, jo. Vypadá to tak, ale hrozně je to štvé, no. Co to je? Jo, ty si říkáš, že to je jako mobil, jo, okej. Okay, ano, že ale... to je mobil, že to je kryt jako na mobil, jo. Ale ty oči se mi taky moc nelíbí, no, je to takový, já nevím, no. Tady bych řekla, že poprvé se mi líbí hnědý oči. Nemastný, neslaný teda. A ty jsi nemastný, neslaný, ještě k tomu máš mastný vlasy. V tomhle tom nemám. Ne, promiň, jsem hezčí. A ty oči ty se vypadáš, jak kdyby jsi měl na stranu v kalhotech zase. Promiň, ty oči se mi fakt nelíbí. Já nevím, vedo by se... Proč mám 11? proč mám jako... Voden míň, prosím. Páru, když jsem tady jeden, prosím? Dva, jak jsem mohla mít jeden. Kolik jsi mi dala? Kolik jsi mi no dala? Pětku logicky, vole, 5 a 5. Tak to je 10, no. Ne? Tak asi Diana ti nadržuje, nebo nevím. To mi musela dát, vole, 6. No to a teď se odpojila, vendor. Teď se odpojila, dobrý, ale no. Já bych, že to nedává smysl. Tady to nedává, dobře, no. Počíme. S Vendou se ještě tady pohádáme, kdo je hezčí. Já! Co? Dobře. Venda je hezčí. Já doufám, že se vám to líbilo, že se vám líbil Venda. Mně ne. My se uvidíme příště, snad i u tohle toho, a měj se hezky a čus. Čus.